Máme semily, 10:30, temná noční obloha, zastavuje mladého pána, který nosí dres svého oblíbeného fotbalového klubu. Tak dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, těšíte se do postele? Docela jo, jelikož jsem po pracovní neděli a jsem docela unavený a měl jsem nějaký pivo, takže jo. Dává vám spánek něco? Rozhodně. Spánek mi dává energii na další den a i rozhled do budoucna. Člověku se zdají nějaký sny, který ho třeba nějak motivujou nebo nad tím zapřemýšlí, takže je to jakoby takový seberealizace, nebo jak bych to vysvětlil, něco takového. Máte nějaký rituál při spánku? Nemám. Občas jsem tam hodím nějakou meditaci nebo něco, ale to spíš třeba v odpoledních hodinách nebo to, ale jinak nemám. Můžete poradit člověku, který je ve velké tísni a má nějaký osobní problém, jak by ho měl vyřešit? To je dost složitá otázka, protože záleží na člověku, na charakteru, záleží na tom problému, na závažnosti toho problému, ale třeba já své problémy řeším svýma koníčkama nebo tím, že dělám věci, co mě baví. Abych na problémy nemyslel a snažil se nějak jako odreagovat, abych získal nějaký lepší pohled na tu situaci nebo na svět nebo tak. Co vnímáte jako největší problém moderní společnosti? Lidstvo samo o sobě. Lidi jsou na sebe zlí, neznají pravdu, jak se věci vlastně mají. Závistiví, hrozný zloby, hrozný nenávisti, lidi se vraždějí kvůli víře. Celkově jako lidstvo jsme hrozně zklamali a budeme za to jednou pikat. Věříte? Věřím v nějaký nadpřirozený síly a rozhodně to nemyslím, že to je nějaký Bůh, nějaký Kristus nebo tak něco, to ne. Takže máte svoji vlastní víru? No, není to úplně jako víra, spíš já nevím, jak bych to popsal tohle, nevím. Spíš věřím jako ve vesmír nebo v nějaký určitě taky vesmírný síly nebo to, než vyloženě v Boha. Já vám děkuji moc za rozhovor a přeji hezký večer. Jo, vám taky děkuju. Noční semily zastavuji mladou běžkyni, která se na mě udělala 5 minut. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se vás chtěl zeptat, těšíte se do postele? Těším se do postele. Těšíte se na ráno? Ano. Tíží vás něco? Jedině rodinné problémy. Rodinné problémy. A tíží vás to hodně, když jdete spát? Ano, přemýšlím nad tím. Takže když uleháte do postele, tak přemýšlíte nad těmito problémy? Občas ano. Velmi děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Jestli se těšíte večer do postele? Tak to je otázka na tělo ani náhodou, že jo. Já považuji postel za, jako, že to zkracuje život. Postel zkracuje život. Teď člověk tam prospí 8 hodin, třetinu života a je to škoda. Mně se to mluví, já jsem důchodce. Mně stačí 3 hodiny spánku. Když se jdete lehnout,
Přemýšlíte o tom, co jste dělal ten den? No já spíš myslím na to, co budu dělat zítra. A těšíte se, teda až se jako probudíte a začnete něco dělat? No tak, život je o pohybu. Těším se, že se budu hejbat. Kdybyste mohl dát radu někomu, koho něco jako tíží? Jednu radu nějakou? Rozchodit. Rozchodit to? Všechno rozchodit, ať si přece Černý barony, tam byl vojín, bohužel si nepamatuju jméno. Všechno rozchodil. Toch a šup ven. Jaký problém je teďka podle vás ten největší problém, nejpalčivější? A jak byste ho vyřešil? No, ten problém je hodně palčivý. Jde o to, že dnešní mládež, já jsem to právě viděl v té Praze, prostě zachovat si planetu taková, jaká je, aspoň taková, jaká je teď. Takže když jsou ty protesty studentské, souhlasíte s tím? Ježíš, všechny čtyři palce. Ty mladí lidi si do toho musí šlápnout, aby si zachovali prostě tuhle planetu. Takže souhlas. Souhlasíte s tím? Ježíš. No tak to je skvělé. Já moc děkuju za rozhovor a naschledanou. Hezký večer. Naschledanou.